Grüß Gott, dobrý den, tady Frau Dr. Steiner, vaše sexuologin. Anonymně vám odpovím na vaše dotazy. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý den, někde jsem slyšel, že existuje nějaký G-bot, no a když se na něj už nesáhne, tak doslova šílí, jaké má pak orgazmy. U mé přítelkyně jsem ho ale zatím nenašel, tak se chci zeptat, jak to s tím bodem G vlastně je. No, kein problém, žádný problém. Shodou okolností jsem o problematice G-punktu nedávno publikovala obsáhlou studii. No a na tomto výzkumu jsem si přizvala svou vysoce kvalifikovanou přítelkyni Dolly a naše objevy doslova šokovaly odbornou veřejnost. Našli jste ten bod G, kde tedy je? No ano, ano, já našli. Během vědeckých výzkumů a testů s mnoha ženami jsme s mou kolegyní Dolly objevili, že G-punkt se objevuje u žen v intimních místech až tehdy, když se sami vzrušují zapnutým vibrátorem v průměru 30 minut. Dolly ale potřebovala 820 minut, než objevila svůj G-punkt. No, vibrátor po určité době dokáže u žen v intimních místech tady v kundě vymasírovat takovou pouličku, tedy bod, který způsobuje rychlé a extrémně silné orgasmy. Naja, je to veliký objev. G-punkt existiert. To je tak jednoduché? Stačí zapnout vibrátora, po půl hodině můžu mu partnerku předat silným orgazmům? No super, jste úžasná, paní doktorko. No moment, moment, až tak jednoduché to zase není. Naše výzkumy ukázaly, že G-punkt se okamžitě zatáhne a zmizí, když se vagíny dotkne muž. Je to zajímavý, ale nejspíše nějaký psychický jev, ale silné orgasmy s G-punktem prožívají ženy jenom tehdy, když si G-punkt osahávají sami vlastní rukou. Tak to jsem teda docela zklamanej. To nevím, co mám dělat. No co, kupte přítelkyni výkonný vibrátor, běžte na pivo a nechte jí, ať si najde svůj G-punkt sama. Ženy, které ho takto objevily, se většinou podle našich vědeckých výzkumů změnily. No ano, začaly být nymfomániš. Tedy staly se z nich nymfomanky. Sexovaly potom s každým, všude a neustále. Tak to vám pěkně děkuju za radu. No, není zač, je to veliký objev. Mějte se hezky a přeji hodně orgasmu vaší partnerce.